V tom předcházejícím videu jsme se bavili nějakým způsobem o druzích čísel. A říkali jsme si, že je nějakým způsobem značíme, to znamená N, Z, Q, R. A teď jde teda o tom, že my se ještě můžeme setkat s trochu jinými značkami, než je jenom N, Z, Q, R. A to jsou takovýhle značky. Například N, 0, Z, a tady jde nahoře minus, R, nahoře plus, R, nahoře plus, dole 0, a tak dále. Tak a my si vysvětlíme, co to vlastně znamená, nebo když to někdo uvidíme, tak aby jsme věděli, o co jde. Máme tady N0. Co to znamená? To znamená, že vycházíme nějak, z nějakého toho Nka, jinak řečeno to N je teda přirozené číslo, nebo jsou to přirozená čísla. To znamená, my jsme si říkali, to jsou čísla 1, 2, 3, 4 a tak dále. To jsou přirozená čísla. Ale oni říkají, nebo respektive tohleto označení říká, že tam ještě máme přidat nulu. Ale nula, jak jsme si říkali v těch předcházejících videích, nebo v jednom z těch předcházejících videích, tak do přirozených čísel nepatří. A teď je otázka, jakoby, dobře, tak jsme vzali tyhle ty čísla a dali jsme tam nulu. OK, a tím bychom mohli skončit. Ale otázkou je, jak to nazveme? No, nazveme to v podstatě tak, že, nebo vemte si to takhle. Máte tam čísla 1, 2, 3, 4, což jsou kladný čísla. Máme tam nulu. A potom tady nemáme žádný záporný čísla. To znamená, my nemůžeme říct, že jsou to přirozené čísla třeba kladný, protože tam máme tu nulu. Takže tady, když si představíte ty záporné čísla jako minus 1, minus 2, minus 3 a tak dále, tak my vlastně můžeme říct, že jsou to čísla bez těch záporných. To znamená, jsou to celá nezáporná čísla. V podstatě tím říkáme, hele, tahle ta část, minus 1, minus 2 a tak dále, tam není. Řekněme, že jsou to nezáporná a tím vlastně říkáme, že jsou to kladná a nula. To jsou nezáporná čísla. Takže tam prostě počítáme, nebo tím vlastně říkáme, tam, že tím k těm kladným dáváme i nulu. To znamená, jsou to všechna nezáporná čísla. To znamená 0, 1, 2, 3, 4. Tak. Takže to nazýváme celá nezáporná čísla. O chvíli trvá, než se na to člověk zvykne, co to znamená s tomu nezáporný, že jsou to prostě ty všechny čísla, které uvažujeme, ale nejsou tam záporný čísla, to jsou nezáporný čísla. Tak, pak tady máme Z a nahoře je minus. Tak, co jsme říkali, že jsou čísla, které jsou označeny jako Z? To je množina vlastně všech celých čísel, to znamená a tak dále a taky sem. To znamená minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4 a tak dále. Tak, a pořád pokračuju, tady i tady. No a teď jde o to, že tadyhle tím zamínkem vlastně říká, hele, vemte tam jenom ty záporný, to znamená jenom na tyhle ty se vykašlete. To znamená, jsou to všechna celá záporná čísla. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 a tak dále. Tak, to je Z minus. Tak potom tady máme R plus. Když se jmenuje R plus, tak teď v podstatě už je to úplně na to samý. Jo, když jsme se tady ukázovali Z minus, tak asi není těžký domyslet, jak by bylo Z plus, že to by byly v podstatě jenom ty kladné čísla. Z plus by byly, to znamená, to by byly celá kladná čísla, kdyby tady byla plusko, tak to by bylo 1, 2, 3, 4 a tak dále. Takže máme R plus, tak to je co? No to jsou kladná reálná čísla, protože R označuje reálné číslo. Když nám to plusko, tak nám to říká, hele, ber z toho jenom prostě tu kladnou část, tu plusovou. Jo, takže R plus jsou kladná reálná čísla. Když máme R plus 0, tadyhle je plusko a tadyhle je ještě 0, tak to znamená kladná čísla plus ještě 0. A to je vlastně podobné, jako to bylo tady. To znamená, že zase my nemůžeme říct, že jsou to kladná reálná čísla, protože tam ještě je navíc ta 0. No a jak vlastně to teda nazvem? No vlastně zase půjdeme na to opačně a řekneme, že tam nejsou žádný ty záporný reální čísla. To znamená, jsou to všechna nezáporná reálná čísla. To znamená, nezáporná reálná čísla rovná se všechna kladná reálná čísla plus nula. To jsou nezáporná reálná čísla. Stejně jako tady bylo celá nezáporná čísla, to se vlastně rovná
celá kladná čísla plus nula, bychom mohli říct. Takže tady šlo jenom o to, aby jsme si uvědomili, že tady u těch písmenek, vždycky nahoře, bude být plus nebo minus, a to nám říká, hele, vem z toho jenom tu plusovou část nebo jenom tu minusovou část, a když je tam nula, tak do toho přihoď ještě nulu. A potom už jde jenom o to, jak to nazveme. Takže doufám, že to bylo aspoň maličko pochopitelný. S těma značkama se občas prostě v těch učebnicích taky můžete setkat.